Atmosféru už včera na tiskovce. Dobře, poslouchejte. Tak já nevím, proč se všichni baví o třetím místu. My jsme neřekli, že hrajeme o třetí místo. Já neznám, pač musí sprašovat o třetím místě. Hrajeme vždycky o první, akorát teďka to bude těžší malinko ve skupině. Už jste se domluvili mezi sebou po zápase s Barcelonou, kdo si vymění dres s Messim? No já určitě, ne, mě by byl malej ten dres, takže... No, já točno ne, já, potom už to je, já vlezu v tu majku. Já paní Máju. Že? Říkali v okresním přeboru, kolik gólů dáme, čím víc gólů dáme, tím víc bodů máme. Čím bolše zabitých gólov, tím bolše ačkov. Dobře. A jdu se převlíknout. Takže děkujeme. Já jdu, je pěrně děca. Do svidání a zavtra. Tak pánové, co tomu říkáte? Minule to byly Hamburgery proti Kodani, takové šťoukání s novináři, teď tohle. Tak on je tímhle tím známý a je dobře, že je v takovém mužstvu, protože on uvolní tu atmosféru a v tomhle tom zápase, kde přece jenom je ta nervozita trošku větší, tak je dobře, že takového hráče mají. Přesně tak, to napětí je úplně extrémní a v kabině je to hodně vyhecovaný a když tam je někdo takovejhle, tak samozřejmě uleví tomu stresu a té hlavě a najednou se člověk cítí uvolněnější, takže já myslím, že je hrozně důležitá role a vždycky dělal takovouhle. Ale když už jsme u něj, tak pro něj to bude...